Halo, počkejte okamžik, může také mě, prosím? Já? Ano, vy. Co se stalo, co jsem udělal? Tady. Přebíhal jste přes ulici, viděl jsem vás na vlastní oči, zaplatíte pokutu. Přebíhání přes ulici, ježiši, no tohle. Hele, zvládneš to sám, nebo mám zavolat pro posily? Máš pokutový bloky? Kolem se dělá skutečný zločiny, vy mě otravujete kvůli přebíhání. Ale máš pokutový bloky, ticho. Já nemám. Hele, víš, jak se to vyplňuje? No, kdysi jsem to dělal, Lukáš. Nemůžu to přečíst, ty písmenka jsou moc malý bez brejlí. Jo. Nemůžete to urychlit, prosím vás, vy možná nemáte co dělat, já mám práci, okay? Ne, nemůžeme, tak buďte sticha. Přebíhání? Řekni mu o řidičák. Řidičák? Jo, jo, přebíhání, ano, jo. Já nemám u sebe řidičák, jasně nic jsem neřídil, jasně jenom jsem šel. Co pak je na to potřeba řidičák? Dobre, proč to opět se rovná zase? Ne, že já ho rozstřílím, bude to vypadat jako sebevražda. Ne, zpamatujte, naranžujeme to jako sebevraždu. Ale klid, řidiči, klid, řidiči, když máš parťák, zastřílíme. Ne, přes ulici, tady, po chodníku. Tady přímo. A utíkej, hole.